myself. No standing off for bullet. Well, bitch, I'll do myself. Hold on, hey, be myself. I can't do myself. When I look at myself in the mirror, that's where I can see myself. Potom. Snad jsem jdu z domáčka. Pevný test drive a praskla nám brzdová lajna. V pohodě. Nic moc. Katík. Lambda. Normálka. Nějak se hejbe. Aha! Porovnat tu kasku do původní kulis. No. Vzhledem k našim vysokým nárokům na bezpečnost práce se nám určitě nestalo, že by to spadlo. Jo. Dobrý.